Myslím si, že občané mají také krizi, když objeví v chlebu zapečenou myš. To si myslím, že také nepřispívá zrovna k dobré náladě. Andrej Babiš ještě chce reagovat. Já nevím, proč paní Bobošíková mluví o zapečené myši. Včera v hlavních zprávách na Nové státní zemědělská inspekce jednoznačně potvrdila, že ten chleba nebyl náš. Jo? Já opravdu jenom stručně, ta zapečená myš, to byl jenom příklad, to vůbec neberte osobně, pane Babiši. Ale já vám říkám, že nebyla naše, protože máme plnoautomatickou pekáreň a není to možný technologicky a já vám, paní Bobošíková, donesu na to papír. Jo?